Českých Budějovicích by chtěl žít každý, včetně mě teda, protože když jsem přijížděl do tohohle nádherného jihočeského města, tak jsem měl pocit, že už nejsem úplně v Česku, mají tady mnohem lepší počasí, ale hlavní důvod, proč jsem přijel do Českých Budějovic, jsou adventní trhy, zatímco ve většině českých měst začínají adventní trhy někdy koncem listopadu nebo začátkem prosince, tady už zhruba v půlce listopadu to začalo a překvapuje mě, jak je to tu velký, co všechno tu je. My se na adventní trhy samozřejmě podíváme, budeme tady spát v hotelu a kdo alespoň jednou viděl hru Záskok od Jary Cimrmana, tak je mu jasný, kde spím. Jasně, v Grand Hotelu Zvon, ale ještě předtím, než se tam ubytujeme, pojďme se najíst. Míříme teď směrem z náměstí a myslím si, že je jasný, když jsme v Českých Budějovicích, kde že to budeme jíst. Já jsem si vždycky jako dítě myslel, že to jsou mastné krámy. A oni to jsou mastné krámy, jako maso. Je tu restaurace, která má přes 6000 hodnocení a dohromady to dává 4,5 hvězdičky z 5. A to je sakra dobrý. A já mám hlad, tak jdeme. Mám tu jídelák a husí paštiku si rozhodně nedám. Nejsem kanibal. Já jsem ještě přemýšlel, že jsou to mastní krámy, že by bylo vtipný jako dát si tady něco vyloženě vegetariánského. A oni tady mají zapečenou zeleninovou pánev, tyjo. Jsem v Budějicích, tak co jiného než budvar? Kroužek. Tak mi nějaký nasládlý oplotě plzničce. A přitom je to státní podnik, takže by to mělo být pěkně hořký. Jako všechno státního. Protože od toho, hele, co tu mají? Je tu salát Cezar s kuřecím masem a máslovými krutony. A vy si určitě myslíte, že si dám něco tak blbýho, jako je Cezar, anebo Club Sandwich. Ne. Začneme tímhle. Tohle je česnečka a už teď cítím, že má docela říz. A je to pěkně horký. Vidím tam hromadu sýra, spoustu krutonů. A pokud by si teď někdo tady dával na Netflixu Twilight Sagu, tak má ten film bez všech upírů. Ještě, že dnes spím sama, manželka je 150 km daleko. Geniální česnečka, topinka, dnes se tomu říká krutony, sýr a fakt echt. Česneková chuť. Vy pořád čekáte, že si dám ten Club Sandwich nebo Cezarův salát nebo kuřecí plátek, že? Tak já vás vyvedu z omylu, pojďte se kouknout, koukněte. Tohle na kuře moc nevypadá, že jo? Dneska, protože jsem v mastných krámech, tak jsem si prostě dal něco masového. Tenhle ten guláš. A protože jsem guláš už dlouho neměl, tak se na ně opravdu těšíme. Karlovarský knedlík mi udělal radost. Je to tady s křenem, strouhaným čerstvým. Jednou jsem si dával guláš na Břevnově. A byla na něm taková jako bílá hromádka. Říkám, co to je? Přece nemůže být smetana. Nebyla to smetana normálně, byla to tatarka nebo majonéza nebo něco takového. A já od té doby vždycky, když to by nám guláš, říkám, prosím, zapřete guláš, ale bez majonézy, jo. Skvělý. Masíčko, jako blatíčko. Jsem si nemohl vzpomenout, jestli se říká bláto, bahno. No, nicméně od té doby, co vždycky říkám guláš bez majonézy, tak na mě někdy koukají jako na debila. Gulášek je tady jenom lehce pikantní, je tam spousta masa a koukněte, jak to maso je pořádně udělané. Sakra, to je super. Mňam. Co se říká hned po tom, co se řekne mňam? Jsem vzpomněl teďka na krtku v dort? Ještě to spláchneme budvárkem a zaplatíme a budeme pokračovat v našem videu z Českých Budějovic. Za guláš, polívku a malý pivo jsem zaplatil 350 korun. Dýško jsem samozřejmě nechal v hotovosti a byli tady na mě všichni neskutečně milí a příjemný, ale nejenom na mě, dokonce i na ty Němce u vedlejšího stolu. A já jsem si všiml, že tady na jihu Čech jsou asi ty nejpříjemnější lidi z celé republiky. Nevím, jak je to možný, ale vždycky, když sem přijedu do tohohle kraje, tak se mi to potvrdí. Někde jsou třeba arrogantní, někde jsou třeba podezřívaví, nebo takový neotesaní, ale tady mi přijdou všichni takový jako hrozně v pohodě. Je tady, nevím, nechci jako stereotypizovat, ale přijde mi, že jihočeši jsou nejpohodovější Češi. Já mám rád náměstí s podloubími. Třeba hodně se mi líbí Domažlice, samozřejmě Telče, krásné město, ale Český Budějovice má ještě jednu výhodu, je to poměrně velké město a když jsem takhle jako tady projížděl, tak kromě toho, že tady mají lepší počasí, tak tady mají úplně všechno, na co jsme ve velkých městech zvyklí. Ale dost bylo kecání, musíme toho dneska v Budějovicích hodně stihnout, tak se pojďme ubytovat. Check-in je za námi.
My už jdeme do našeho pokoje. Kam teď? Check-in byl poměrně rychlej. Nic po mně nechtěli v zásadě, což je super. Nemůžu najít pokoj. Našel jsem v pokoji 150 až 160, 107 až 113, já mám 172, vůbec nevím, kde to je. Už tady platím docela dlouho. Tak já šel po špatném schodišti, protože já jsem úplně v jiné části budovy. Teď už snad jedu dobře. Každopádně zvenku, když se podíváte, tak je tam napsáno Hotel Zvon a vedle toho je Grand Hotel Zvon. A já říkám, že tady jsou dva hotely Zvon. Ne, má to jednu recepci, je to jeden hotel, ale evidentně to jsou dva baráky. A pokud je tohle můj pokoj, tak já nemám výhled na náměstí a to mě strašně mrzí, ale jako fakt to mě hodně mrzí. Dejme Energy Saver. A je to tady takový skromnější, než bych asi čekal. A překvapuje mě to hlavně proto, že tenhle ten hotel je 4 hvězdička. Dole jsem si všiml, že jsou členem Hotel Stars Union, tudíž je to certifikovaná 4 hvězdička. A další důvod, proč jsem si vybral Hotel Zvon na náměstí tady v Českých Budějovicích, je ten, že šikovatel Vogeltanz zmiňuje Hotel Zvon ve hře Vlasta. Co byste říkali Hotelu Zvon? V prvním patře nad lokálem měl svatební hostinu poručík Pihrt a nemohlo si to vynachválit. Co říkáte, Vlastičko? Dobrá zpráva je, že v prvním patře nad lokálem skutečně je salonek, kde poručík Pihrt mohl mít svatební hostinu, ale bohužel není přístupný pro hosty. Pojďme se zběžně podívat, jak to tady vypadá. Takže tady je toaleta a tady je... No ale toto by nemělo být v hotelu a už vůbec ne ve 4 hvězdičkovém hotelu, toto se mi nelíbí, tohle je jako sorry. Ale na úrovni Olšanky a to se tady poručíkovi Pihrtovi tak líbilo. Máme tu fešáka v zrcadle, fén, je tady nějaká kosmetika, ta značka mi nic neříká a máme tady hned z začátku takhle špinavý kohoutek. Budeme muset suplovat práci paní pokojské. No, přitom to jde tak krásně, jednoduše. Vyčistit. Super. Sice je super, že jsem šikovný, ale bylo by mnohem lepší, kdyby tady... Já bych jim to špinavý umyvadlo snad i odpustil. Nebejt. Téhle zrůdnosti. Vždyť to nikdo nepije. Je tu varná konvice, hrníčky, je tady nějaký čaj. Ulala. Co je tohle? To vypadá jako rozpustná... Horká čokoláda bez glutenu. Bude hnusný, tyhle ty instantní věci jsou už vždycky hnusný. Je tu minibar. Vypadá to, že by tu být mohl a dokonce je plnej. Hele, já nechápu jednu věc. Hotel na náměstí v Českých Budějovicích točí plzničku a v minibaru je taktéž plznička. To je zvláštní. Je tady toho víc. Vidím nějaký víno, je tu prosecco, hele, milka. Nějaký limonády, rajec, OK. Rajec, 1/3 za 60, RC kola taky za 60, pivo za 90, 2 proseka za 150. Proti těm cenám nic v zásadě nemám. Na 4 hvězdičku v centru krajského města, proč ne? Až na to, že prostě se tady necítím jako ve 4 hvězdičce a to je celý. Jako posuďte sami, o tom interiéru zásadně nic nechybí, ale prostě, no... Úplně mi to jako nesedí. Je tady super teda, že je pracovní stůl, na kterým se dá opravdu pracovat. Televize je i docela vysoko, to znamená, když člověk tady bude pracovat, nebude překážet partnerovi, který se chce koukat na televizi. Televize vypadá, že je maličká, čert to vem, pojďme se podívat, co je tady, ale už vidím, že tady bude hasicí přístroj. No a v skutku je tu hasicí přístroj, jsou tu dokonce pantofle, to bych ve 4 hvězdičce oprava... To bych v takovéhle 4 hvězdičce úplně nečekal. Máme tu kartáč na boty, máme tady možnost praní, takže když se podíváme třeba na tričko, tak to stojí 2 kilča za vyprání. A někdo mi psal, abych ukázal hotelovej trezor. Že prej si s tím hodně lidí neví rady. Tak proč se ne podívat na hotelovej trezor? Je to strašně jednoduchý, navíc vždycky u trezoru je návod, ale stejně vám to vysvětlím. Takhle to zavřete, dáte si tam svoje cennosti a uděláte tohle. Zadáte si kód a dáte lock, zamknout. A ono se to zamkne. No a potom přijdete a teď to teda ukazuje. Hele, tak to je dobrý. Battery low. Nebo battery low. Jak chcete.
Docela blbý, jako, protože baterie se mění zevnitř, takže vy si tam ty věci zamknete a teď dejme tomu, že teda zadáme to naše heslo a mělo by se to hned začít otevírat. Ale jak slyšíme, tak ta baterka dodělává, ale ono by se taky mohlo stát, že to prostě neotevře, protože baterie bude vybitá. Bohužel teda nemáme výhled na náměstí, máme výhled tady do ulice. To jsme v prvním patře, pod náma je garáž. Jo, vidíte garáž? Protože jsme video začínali něčím jiným než check-inem, tak jsem zaparkoval kousek dál a uvědomil jsem si, že vlastně bych měl někde zaparkovat jako na noc. Stojí to tu 20 euro, což je něco kolem 500, ale asi tu garáž budu muset využít tentokrát. Asi nemá moc cenu se tady v tomto pokoji zdržovat příliš dlouho. Už teď vidíme, že zásuvky jsou z obou stran postele, což je super. Taky vidíme, že tady mají doslova odporný stropní svítidlo. A kdyby jedno, to tady tohle je aspoň trošku tlumenější. Nicméně, my si inspekci pokoje, breberky, UVčko a velikost matrace uděláme později. Protože ty trhy tam nebudou věčně. Ptal jsem se stánkařů, jsou tam do 8 oficiální, otevírací doba do 9, s tím, že stánky s alkoholem budou mít pravděpodobně otevřeno trochu déle. Proč to pokoušet? Pojďme ven. Tak pojďme nasát vánoční atmosféru, i když je teprve listopad a já budu citovat jednu hlášku ze seriálu Ellie McBealová, co jsou Vánoce proti adventu. A pravdou je, že já mám samotný advent mnohem radši než Vánoce. Já si říkám, že člověk nemusí jezdit do Berlína, do Drážďana, ani do Salzburku. Že tady to prostě má úplně stejný grády, jako v těch německy mluvících zemích. Dominantou budějovických trhů je tohleto dětský vyhlídkový kolo. Hned vedle toho kola je potom klasický, ale nádherně osvětlený kolotoč. Za pár dnů, a myslím, že to bude v době, kdy tohle video bude zrovna vycházet, se zprovozní tohleto kluziště. No a o pár dnů později, 1.12. k tomu přibude Ježíškova dílna a bude to komplet. Co se mi na těch trzích ještě líbí, že nekončí 23. ani 24., ale 6. ledna, což je super. A co se týče otevíračky, tak třeba kolotoč je od 10 do 8, kluziště bude do 9 a jo, proč ne? Super. Jdeme to tu prošmejdit. Horký sad sněhurky. Rum z jablky, super, punče. Nebyly by to vánoční trhy, kdyby tady nebyl staročeský trdelník. Staročeský trdelník ze slovenské Skalice. Oříškový ráj, vánoční perničky. Zatím to vypadá, že ten sortiment je tady mnohem pestřejší, než jsme třeba loni byli na vánočních trzích v Praze. OK, další punče, další trdelníky, ale... Hele, třeba tady máme halušky, vidím tady kukuřici, bramboráčky, klobásy. Tady to vypadá jak nějaké pohádkové chaloupce, dá se tam posedět. No ne, být tu moje žena, tak už si objednáváme tohle grilovaný oštěpok. Tady jsou nějaký další sýry, o parmigiano. Parmigiano, Riggiano. Dobrý večer. Dobrý den, dobře. Baby gouda, zelené pesto, hele, červené pesto, kmín, italské koření. Znovu se budu opakovat, ten sortiment je tady mnohem pestřejší než v Praze. V Prahu samozřejmě uvidíme, do Prahy pojedeme na trhy a uvidíme, jestli Praha je schopná překonat tohle, protože ty budějky se mi hodně líbí. Tady jsou ponožky, no a když jsme u té Prahy, přátelé, neříkám, že všechny díly až do Vánoc, ale troufám si tvrdit, že většina z nich bude s podobnou tematikou. Budeme obrážet adventní trhy nejenom v Česku, ale samozřejmě i na Moravě, nebo nejenom v Čechách, ale i na Moravě. Ráda bych se podíval i do zahraničí. Takže určitě budu za to moc rád, když dáte odběr, a nejenom kvůli těm trhům, ale taky kvůli cestování, hotelům. Toho obsahuje tady opravdu hodně, ale v tom prosinci já ten advent miluju, takže se na ní zaměřím. Teď pojďme do řemeslné uličky. Tady je pán vánoční stromeček, to jsem ještě neviděl, to je super. Dobrý den. No jasně, samozřejmě. Moc chci. Oba. Já jsem. Oba. Dobrý den. Všichni. Všichni, jo, tak jo. Ježiši, jo, smilu. Mě tohle baví a pokud mě potkáte, když jsem v dobré náladě a najezený, tak se fotím strašně rád, když mě potkáte ráno před snídaní, tak se omlouvám, pokud jsem trochu nepříjemný. Přátelé, tady je stánek, který se jmenuje Ježkovi oči. Tady je malé divadlo a já jsem jako přemýšlel, že bych dětskám koupil nějakou loutku, že bych jim doma zahrál něco, tak se pak koukneme. Hele, vánoční plovoucí kapřík, to by se mým dětem taky líbilo. Punč, svařák, trdelník, klasika a tady je něco pro mě, prostě placky.
Ale slané, sladké, speciál. Super, ale já jsem na placky. Kdo mě sledujete, tak víte, že se mi nezavděčíte masem, ale spíš jako různýma věcma, které jsou vyrobené z těsta. Ať už jsou samozřejmě třeba těstoviny, nebo jakýkoliv pečivo, tak všechny placky a placičky. To mám rád. Dobrý večer. Bombardino, čokoláda. Hele, svařák za 65, super. Bombardino, decka za 75. No a zapomněli jsme na tuhle uličku. Tady. Tohle miluju, tyhle ty obrovský donuty. A ani nejsou jako moc drahý, za 80 korun. Takový obrovský donut, to je bomba. Hele, tady mají i koláče, palačinky, i masožrouti si tady přijdou na svý. Dobrý den, já můžu koukat jenom zatím. Děkuju, to vypadá krásně, hele, škvarky, klobásky, korbačíky. Pan mi říká, to je zvěřina, co pak vypadám jako Petr Zvěřina? Další stánek s punčem, mrkneme na ceny, 70 korun, mandlovy 79, ostatní podobně a svařák za 60, což je dobrý. Já se toho Španělska nezbavím, člověk stráví jedny Vánoce v Benidormu a pak na všech trzích najednou od té doby vidí churros. Mimochodem churros si určitě dejte, je to dobrý, je to takový koblihový nebo langošový těsto, něco mezi tím bych řekl. Spousta cukru, spousta kalorií, je to luxusní, křupe to, mám rád churros. Tady jsou preclíčky a my jdeme sem. Tak ještě nejdeme, protože tady mají buchtičky se šodo. Jako fakt jo, kde je? Tak asi v tom druhém. Pořád tady chodí ten pan vánoční stromeček a my jdeme tady nahoru. Protože tady je pěkný výhled. Jsou tu i stoly, kde můžete popít, podívat se na to náměstí a na ty trhy. Samozřejmě je odtud vidět i to vyhlídkový kolo, kašna, tady vlastně bude za chvilku to kluziště. A jestli se nepletu, tak tamhle to je Černá věž. Já jsem na ní chtěl jít, ale dneska je pondělí a to je tuším jediný den, kdy má zavřeno a ani si nejsem jistý, jestli má otevřeno v listopadu. Já myslím, že v říjnu zavírá. Vím jistě, že v pondělí nemá otevřeno nikdy a v listopadu myslím, že je taky zavřeno. Tak, objednal jsem si tady tuhletu tyčku v tomhletom stánku, kde mají teda domácí vaječňák. Já bych si ho hrozně dal, na ní mám neskutečnou chuť, ale víte, jak by to dopadlo, já nemůžu to mlíko. A dokonce i tady, ale tady jsou ujetý v Pardubicích na donutky, hele, tyhle jsou nádherný, tyjo, hele. Nebejt po jídle, tak bych odcházel a bylo to prázdný. Oh. Děkuju, díky moc. Hele, dáme si. Super. Děkuju. Jo, já taky, díky, mějte se, nastranou. A to jsem myslel, že jsem nejpopulárnější v Plzni a v Karlových Varech. Koukám, že nejvíc lidí mě zná si tady v Budějcích. My teď ale necháme centrum města za zády a pojedeme na místo, který má prý děsit lidi a vzbuzovat hrůzu a děs. Dámy a pánové, my jsme právě teď v Branišovském lese nebo v Branišovském lesíku. Možná by to tu mělo i nějakou trochu hororovou atmosféru, kdyby neustále nebyla slyšet auta z nedaleké silnice do Branišova. Je to smíšený les, tady za mnou, kousíček za mnou je budějovický sídliště Máj a dokonce i Wikipedia, která se mi tady načetla takhle divně, přestože je tu 5Gčko, zmiňuje různý strašidelný historky, pověsti, které se tady o tomhle lese radujou. Tak třeba o zastřelené hlídce, kdy tady byl kousek muniční sklad, hlídala ho vojenská posádka a měla se tu odehrát tragédie, při které zahynulo několik vojáků. Pak je tady třeba havárie UFO. Hele, ten les není úplně velký, jo, je to spíš lesík, takovej bor. Vy asi vidíte úplný prd, ale rozhodně mi to nepřijde jako místo, kde by mohlo spadnout UFO a nikdo by si toho nevšiml. Auto dělá divný zvuky, nechce se mi načíst Wikipedie. Strom oběšenců, černý muž a tak dál, no nic, jedeme zpátky do města. To byl Branišovský les. Doufám, se Tesla odemkne, jestli ne, tak se tady podělám strachy. Ty vole. Už se dlouho nestalo, ne, že by mi spadl telefon, ale proto ho mám v takovém obalu, v jakým ho mám, ale aby jako Tesla. Co je? Co se nechtěla odemknout. Ale ono to má racionální vysvětlení. Já jsem vypl Bluetooth. Sice nevím proč, ale bylo vypnutý
Dobrý, tak jo, jedeme pryč. To je jako fakt naprd ta lidská mysl, že ona se takhle nechá zblbnout. Prostě si tady přečtete, co se tady všechno mohlo stát. Ale ještě ten měsíček do toho tady mezi těma větvema. Ne, fakt je to prostě podle mě otázka nějaké sugestce. To si přečtete, že prostě tady je bu a najednou si vypnete prostě omylem Bluetooth, nemůžete se dostat do auta, spadne vám telefon, nechce se to rozjet. Všechno je to jenom tady. A teď už jdeme zpátky do centra, projdeme podloubím a dojdeme k hotelu Zvon. A víte, co tam musíme udělat? No jasně, inspekce pokoje ještě nebyla, takže jdeme. A taky bych vám měl něco. Dobrý den. Dobrý. Díky. Nasranou. Vždycky nevím, co říct, když někdo zastaví. Mějte to vždycky úplně jak blbec. Chci vám něco vysvětlit, vám dlužím jedno vysvětlení. Podle Wikipedie Grand Hotel znamená, že je ten hotel velký a luxusní, zvláště ten, který sídlí v budově s tradičním architektonickým stylem. A začal zpětat v roce 1800 a v Evropě a v Severní Americe, je to otmanský překlad, ale my si rozumíme. Tak nějak automaticky jsem vyjel do třetího patra, ačkoliv jsem měl jít do patra prvního, to je ta moje úžasná zmatená s poslední dobou. Nicméně tenhle ten hotel je určitě velký, ale rozhodně není luxusní. I když možná by za určitých okolností být luxusní i mohl. Ptal jsem se na upgrade pokoje a za 1200 bych mohl dostat daleko lepší pokoj, dokonce s výhledem na náměstí. A já mám tuhle špeluňku. Proč? To je zajímavá otázka. Booking. Já tady platím nějakých 1700 a udávají, že je to pokoj superior. Mně to tady jako superior nepřijde. Ale kdybych si připlatil těch 1200, o kterých jsem mluvil, tak bych dostal úplně jiný pokoj. Ale já jsem o něm nevěděl, protože dělám rezervačky přes Booking a já jsem si všiml jedné věci. Ty ceny na Bookingu, i díky tomu, že mám členství Genius, i díky tomu, že většinou vybírám pobyty last minute, tak ty ceny jsou tam nižší, než když si zavolám přímo do hotelu. A to v drtivé většině případů. Ale všiml jsem si jedné věci. Ten Booking vám neukáže všechny pokoje, respektive to ubytování nezalistuje na Booking úplně každý pokoj, který má. Když jsme byli s rodinou v hotelu Horizont, tak jsme se nejdřív dívali na Booking a nenašli jsme žádný pokoj, kam bychom se jako rodina vešli. Až když jsme tam zavolali, podívali se na jejich web, tak jsme zjistili, že mají vlastně ty rodinný pokoje, respektive apartmány. Ale na Bookingu vůbec nebyli. A já jsem třeba na Bookingu vůbec neviděl žádnou jinou možnost, než tenhle ten nejlevnější pokojíček. Který mu teda říkají superior. Ještě jedna věc. Tohle je moje rezervace. Tohle přece nemůže být to stejný. No posuďte sami, že tohle je přece něco jiného než tohle. Je to zvláštní. Já jsem byl za tou paní recepční, ona říká, zaplaťte 50 euro, respektive 1200 a dostanete lepší pokoj. Ale já přece nemám spát v tomhle. Pojďme se ještě zeptat jednou. Dobrý den, já se omlouvám, pan byl přede mnou. Jo, já se omlouvám, že ruším, ale dostal jsem správný pokoj, já jsem dostal superior. Superior. A ten pokoj, který jsem dostal, vypadá spíš jako jinak úplně. Tohle, co tady vidíte, to nejsou všechno superiory. Oni ty fotky nejsou přiřazené jakoby k těm pokojům ani kategorie. Jo, protože tohle jako je diametrálně odlišný oproti tomu, co mám já. Je, ale je to jiná kategorie. A je to superior, to, co mám já. Děkuji. Dobře, děkuju. No, takhle tady je přímo definováno, kolik mám mít. Mně to přijde jako zvláštní, že si objednám pokoj, který vypadá takhle. A tady píšou 22 metrů. Nevím, přijde mi to zvláštní, protože to vůbec... To podle obrázku nevypadá na 22 metrů. Dobře, ale rozhodně to není jako tenhle ten typ pokoje. Rozumím, jo. Ty obrázky vypadají hezky. Ten. No, a pak já jsem v nějaký ubytovně. Dobře. Nikdy jsem to neudělal. Udělám to dnes poprvé. Zkusíme podat stížnost na Booking, protože já si opravdu nemyslím, že pokoj, který jsem dostal, bych měl dostat. Takhle vypadá moje rezervace a takhle vypadá realita. Hele, o nic mi nejde, jde mi spíš o princip, jde mi o to, abyste vy věděli, jak se zachovat v podobných situacích.
Mně je jedno, jestli tady strávím noc. Já si za 2 dny užiju pobyt někde jinde. Tenhle ten hotel bude mít co studie kabát, zaslouženě, ale vy byste měli vědět, jak se v takových případech zachovat. Pojďme udělat něco, co bychom asi správně udělat měli. Obrátíme se na Booking. Odeslal jsem Bookingu informaci, že jsem dostal úplně jiný pokoj, než bylo avizováno na fotografiích, a píše mi, že do 24 hodin se nám někdo ozve. Tak uvidíme. Zatím se podíváme, jak tenhle ten skromný pokojíček vypadá, co se týče čistoty. Sluníčko už nám sice zapadlo, ale zvenku jde poměrně dost pouličních světel, takže i tak můžeme zjistit, jaký je tu zatemnění. Zatemnění se zdá být super, je tu tma jako v pytli. Kdo je? Dobrý večer, jsem sousedovic malý Mirek. Já jsem taky Mirek. Pojďme se zběžně podívat tady na tyhle přehozy, které jsou jako takhle divně daný. Nedává to smysl, pochopil bych, kdyby byly jako takhle na nohy, ale takhle nechápu. Ale jsou zaprášený, nejsou úplně nový, ale nejsou vyloženě špinavý. Minimálně tenhle ten jeden. Co se týče toho druhého, tam je situace úplně stejná. Je to zaprášený, ale žádný biologický materiály tam nevidíme. A situace na té židli je podobná. To je čistý, to je dobře. Jsem si skoro přál, abych tam něco našel. Ne, jako takhle, i když jsem naštvaný z toho pokoje, tak budeme samozřejmě nadále objektivní. Někdo by mohl říct, co bych za 1800 chtěl. A já rád odpovím, je to jednoduchý. Chtěl bych to, co mi slibovali. Chtěl bych pokoj, který je na fotografiích. To by tam mohli dát taky fotky z Elizejského paláce a pak mě ubytovat v hostelu, kde bude 30 postelí. Trochu přeháním, ale ty fotky by měly aspoň trochu odpovídat. Jako není omluva, že jsem za to zaplatil 1700, využil jsem různý slevy, last minuty a tak dál, a prostě je mimo sezóna, takže bych mohl klidně očekávat, že 4 hvězdička na náměstí v Českých Budějcích bude za 1700. A nebo tam mohli dát tyhle fotografie a já bych se třeba rozhodl pro jiný hotel. Tohle je naprostý klamání zákazníka, spotřebitele. Já jsem zvědavý, jak se k tomu Booking postaví. Uvidíme, jestli se to podaří vyřešit během tohoto dílu. Pokud ne, tak já určitě v příštím díle dám vědět, jak to dopadlo. Takže určitě dejte odběr, sledujte, protože teď řešíme s Bookingem reklamaci pokoje a to jsem nikdy zatím neudělal. Když se podíváme na ceny v jiné dny, takže třeba tady v listopadu furt vidíme ceny 1,9, 1,7, 1,6. Začátkem prosince tam vidíme trošku vyšší ceny, ale v průběhu prosince, to znamená třeba 18, 19, je to pořád těch 1700. Za noc dáme vybrat pokoje a zvláštní je, že mi to pořád nabízí jenom ten dvojlůžkový pokoj Superior za těch 1700 a opět je tady ta fotka toho krásného pěkného zrekonstruovaného pokoje. Dejte si na tenhle hotel bacha, protože pak je tady rodinný pokoj, jo, za 2,7. Já nepotřebuji rodinný pokoj, já chci pokoj prostě malej, ale pěkný, jo, takže dvoulůžkový deluxe. A tady jsou zase jiný fotografie, takže člověk by mohl klidně očekávat, že ten Superior už bude něco lepšího. Hele, nevím, přitom deluxe je tady jenom o 700 dražší, nevím, proč paní mě chce stáhnout o 1200. Je tady apartma junior za 3000, apartma s 7 ložnicemi za necelý 3000, to znamená, já kdybych doplatil 1200, tak bych jako přes Booking, kdybych to věděl na začátku. Ale mě to ten pokoj nenabídlo. Hele, ne, já jsem fakt naštvaný, jo. Prostě je to klamání, já nesnáš, že mě to klame, ať mě klidně natáhnou, jo. Ať klidně mi dají najídelní lístek, že pivo stojí 300 a já když budu blbej, tak si ho koupím. Ale ne, že dají najídelní lístek, že pivo stojí 50 korun a pak místo toho bude v té sklenici voda. Pryč od toho hrozně bych se naštval a to nechci, protože Budějovice mám rád, líbí se mi to město a jediný zklamání je zatím jenom ten hotel a přístup toho hotelu ke mně. Ještě jsem se podíval na jejich web, kde je Superior Room a vidíte zase, že ty fotografie jsou zcela jiné než to, co jsme dostali my. To je prostě, já doufám, že to vidíte, doufám, že se vám to neleskne, že to je prostě úplně něco jiného. Jo, znamená Superior Room a já mám na své rezervaci taktéž Superior Room. Koukneme na to, abyste mi věřili. Tady Superior s oddělenými postelami. Mimochodem, tohle mi jako oddělený postel nepřipadá, je mi to jedno, ale kdybychom přijeli s kolegou, tak bychom byli asi pěkně naštvaný. Matrace těch 18 cm mít bude, o tom žádná. Tak, matrace vypadá docela dobře,
Tady to je nějaký pocintaný, ale to snad nevadí. Žádný pohyb nevidíme, žádný breberky tu snad nebudou. Dobrý. Hele, já už bych se tomu pokoji a hotelu moc nevěnoval. Protože prostě tady fakt není moc co dělat na tom hotelu. Půjdeme ven, podíváme se na noční život. Máme to samozřejmě se snídaní, jo? Takže snídaně snad bude, nebo řeknou, pane, vy jste zaplatili jenom 1700, vy nebudete mít párky. Vy budete mít jenom tamhle ty voschlý klobásy od včerejška, protože jste zaplatili jenom 1700, úplně stejný princip. Pojďte, půjdeme ven a já vám řeknu, že internet tady frčí nějakých 50 na 20, což není úplně špatný, ale to není důvod, proč jsme šli ven. Ten hlavní důvod je tenhle. Čau, tady Bamplešatý, já jsem právě teď v Českých Budějovicích a o 8:30 budu v Media Karaoke Baru. Pokud mě tam chcete vidět, tak kdo přijde první, toho pozvu na panáka nebo nějaký drink a dostane ode mě podepsanou tuhle knížku a vy ostatní si ji můžete koupit na www.panplešatý.cz. 280 stran, je to můj první román, třetí knížka jako paperback i jako pevná vazba a je fakt pevná, přátelé. Posíláme zásilkovnou na adresu nebo na nějaký Z-pointy a Z-boxy. Je tam platební brána, GPay, Apple Pay a tak dál. A já doufám, že někdo přijde. One hour later. Je 8:45, všední den. Je pondělí 20. listopadu. Pojďme se podívat, jestli to tady žije večer. Mimochodem jezdí jim tady Foodora, Volt. Jezdí tu samozřejmě Bolt a Bolt tady má na rozdíl třeba od Karlových Varů i koloběžky, jsem tu viděl. Takže jo, je to oficiálně velký město. Mně se moc líbí tady ten Best Coffee and Bar. Jo, hele, je poměrně zima, lidi tady sedí, stojí, popíjí. Pojďme se ještě podívat, jestli ty stánky nezavřely. Pořád tu jsou lidi, vypadá, že to tu stále žije. Což na to, že pondělí je super. Fine Grill otevřený. Hele, tady dokonce fronta, natrdlo. Tady máme punč. A mě mrzí jedna věc, že tohle video, který natáčím 20. vyjde až 26. a ví se o tom, že v Českých Budějovicích mají Vánoce už takhle ve druhé polovině listopadu. Dozvíte skoro až v prosinci. Přitom jste sem už mohli několik dnů předtím přijet. Ale i tak jako, hele, za mě dobrý. Belgické hranolky, pikarot, bramborák a langoš. Všechno vyjede, všechno ještě frčí. Siri už paní sklízí, některé stánky jsou teda zavřený, ale asi si to bude pít dlouho, no uvidíme, já nejdu spát, takže to můžu ještě zkontrolovat. A víte, co ještě jede? To vyhlídkový kolo stále se točí. Tenhle dnešní díl možná trochu vypadá jako reklama na Český Budějovice, ale není to tak. Tohle město má příjemný vibrace. Mě je tady hrozně fajn. Já jsem totiž, abych se přiznal, přemýšlel ticho s tím, kam jet. Ve hře byl třeba ještět. Jenomže jediný pokoj, který tam měli, byl se sdílenou koupelnou a to bych asi nedal. Pak jsem přemýšlel, že bych jel do nějakého menšího města nebo úplně na venkov nebo na nějaký wellness, na nějakém zámečku nebo něco. Jenomže vám něco řeknu. Já se potřebuju cítit dobře, když točím tyhle ty videa. Já prostě, když jsem mimo město, kde prostě nemám kam jít, nemám si kam zajít, nemůžu chodit mezi lidma, ochutnávat, popíjet, tak prostě mě to nebaví. Proto jsem se rozhodl, že na ty videa, které jsou tak jakože v pustině a tak dál, budu chodit především s rodinou. Dobrý den. A teď už jdu sem Media Karaoke Music Bar. Já vám řeknu proč a proč je to místo, které jsem si vybral jako místo setkání s váma, s divákama. Já jsem totiž tady před 15 lety byl a pil. Dokonce jsem tady před těma 15 rokama i zpíval a pamatuju si, že se mi tady líbilo a říkal jsem si, až budu jednou v Budějicích, tak si se musím zajít. No, tak jsem tady a mně se ten bar líbí z mnoha důvodů. Za prvé, teďka bude happy hour, 1+1. A za druhý, oni totiž umožňují, když tady uděláte oslavu, tak si můžete přinést vlastní jídlo. Jo, to jsem ještě nikde neviděl a oni prostě jsou s tím v pohodě. Prostě uděláte si oslavu, koupíte si tady pití, ale třeba chlebíčky a dort si můžete přinést vlastní. To je bomba. Tak, pojďme si dát drink. Tak, bál jsem se, jestli tady nebudu sám. Dobrý den, vy jste první. Dobrý den, já to na vás otočím. Já vás zdravím, dobrý den. Tak, knížku asi věnování bych tam měla psát, že jo? Určitě. Děda nemá chybu.
like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close and sway me more, like a flower's bending in the breeze. Oh, nemá talent. Karaoke bary nemají chybu, tyjo. Je jich hrozně málo, podle mě. Jsem vůbec nevěděl, že mi chutná Mai Tai. Skvělý. Přátelé, víte, co je tohle? To je 10-litrová vana vína se Spriteem. Další Mai Tai. Tenhle bar se mi líbí a po 15 letech má pořád stejnou atmosféru. Nečekal jsem teda, že tam si dám toho tolik. Nečekal jsem, že budu tolik zpívat. Ale pojďme se podívat, jestli je 10:30, jestli tady ještě je něco otevřeného, protože to nás ve městech vždycky zajímá. Tak dětský kolotoč už nesvítí. Trhy už jsou zavřený. Skutko, tam nikdo není. Ale lidi po náměstí bloumá pořád poměrně hodně. Mají tady hladový okno otevřený a koukněte, tady dokonce frčí ještě minimarket. To je taky dobrá zpráva. Ale restaurací už jako tady moc otevřených není, respektive neviděl jsem žádnou a nějaký pan bezdomovec mi říkal, že už je bez tu vařej. Pojďme tady zpátky na hotel a na Google se píše, že restaurace Gourmet Symphony má otevřeno 24 hodin denně a měla by být přímo tady, ale já tomu nevěřím. A nevěřím tomu správně, ale podívejte se. Sice tady je zavříno, ale Google říká, že Gourmet Symphony má otevřeno 24 hodin denně. No, tak nemá. Koukám, že měli Vaška Klauzu v roce 2011. Restaurace Zvon má otevřeno do 11 ve všední dny, o víkendu do půlnoci. Já nerozumím jedné věci. Proč má tenhle ten hotel na Bookingu hodnocení 8,4? Mně to přijde naprosto neadekvátní. Jako je jasný, že lidi hodnotí nejlíp lokalitu. Někdo tam píše starší vybavení, ale stejně tomu hotelu dává hodnocení 8. Já nevím, možná lidi dostávají pokoje, který si vybrali, anebo jsou málo nároční. A nebo nad tím přemýšlí tak, že za 1700 dostali jakž takž ubytování v centru. Nevím, já si myslím, že 4 hvězdička je vždycky 4 hvězdička a že není možný dávat prostě pokoje. Takhle, ještě jedna věc. Kdyby tam bylo třeba 6 fotografií pěkného pokoje, tyhle máme zrekonstruovaný, a třeba 3 fotografie tohodle pokoje, tak si řeknu, aha, tak já můžu dostat buď dobrý pokoj, anebo špatný pokoj. Ale tenhle ten pokoj, oni radši vůbec nevyfotili. Aby si člověk neřekl, hele, tak já můžu dostat shit, tak já zkusím něco jiného. Já jsem člověk, který si rád připlácí, nerad ty peníze vynakládám zbytečně a když mi někdo za 1700 nabídne určitý standard, tak to vezmu. A tady jsem ten standard, který mi slibovali, prostě nedostal. Mě to mrzí, protože Budějovice se mi strašně líbí. Je to super město. A tenhle ten jako zážitek v hotelu není takovej, jaký bych chtěl, aby byl. A ještě taková drobnost. Přímo na stránkách píšou, že u pokoje Superior bude Smart TV. Já nevím, mě moc chytrá nepřijde, a když se podívám na dálkový ovladač a dám třeba domů, tohle tlačítko. OK. Tak jako nepřijde mi, že by to mělo nějaký chytrý funkce. Pokud teda ovšem jako běžný kanály a budík nepovažujeme za chytré funkce televize, ale za mě asi ne, no. Nevím, tohle jenom dokresluje celou tu trapnost kolem tady tohohle pokoje. Jako fakt mě to štve, fakt mě to mrzí, protože Budějovice se mi strašně líbí. To nehotel ne. No nic, přátelé, já asi vypnu tuhle tu hloupou televizi, pustím si nějaký podcast, to asi hezky usnu a zítra nás čeká snídaně a cesta domů. Dobrou noc. Krásné, dobré ráno, přátelé. Věřte tomu nebo ne, ale já jsem dneska stával před 8. Překvapilo mě, že už takhle brzo ráno je venku světlo. Proč to pro boha dělám? Protože bych chtěl vyzvednout děti ze školky. No a děti mají nejradši, když je ze školky vyzvedáváme po o
A já jsem se dětem poslední dny moc nevěnoval, protože jsem měl hodně práce, takže jim to chci vynahradit. No a z toho důvodu jsem musel stávat takhle brzo, aby byl co nejdřív v Karlových Varech. Mám to do Varů přes 3 hodiny cesty. Lidičky, postel docela pohodlná, překvapivě. Hluk tentokrát nevycházel odtamtud, ale tentokrát vycházel zvenku, protože tam se pořád něco děje a já myslím, že tamhle ten kanál je, respektive jeho víko je tam nějak prostě naprt a jak přesto jezdili auta, tak ty vibrace se přenášely až sem na pokoj. Ale je mi to tak nějak jedno, protože prostě já jsem tenhle ten hotel už odepsal. Prostě jsem dostal jiný pokoj, mimochodem z bookingu se pořád neozvali. Takže za mě, i kdyby mi donesli zlatou husičku na talíři, no zlatou husičku ne, ale třeba lahev šampaňskýho, tak stejně bych už byl tady na všechno naštvaný. Třeba to napraví aspoň trošičku snídaní, kterou máme v ceně. Co se týče tlaku ve sprše, nebyl nic moc a docela mi dalo práci nastavit správně teplotu. Buď byla moc horká, nebo moc studená. Já nechápu, proč v dnešní době používáme tohle. Není to ovládaný třeba hlasem, dotykem nebo přes nějaký displej. Tahle doba je na jednu stranu super, na druhou stranu je zvláštní. Mně přijde, že jsme strašně málo zhýčkaný, že bychom mohli si brát a chtít mnohem víc, ale že už jsme tak nějak spokojený, jako tak už se nějak máme. Ale podle mě bychom mohli chtít mnohem víc. No nic, no. Na dotykový a hlasem ovládaný baterie si asi ještě počkáme, ale na co nemusíme čekat, to je snídaně, tam půjdeme hned teď. Snídaně se podávají v prvním patře. A tak se podíváme na místo, kde měl svatbu poručík Pihrt. Snídaně, breakfast, frýštyk. Tak možná to bylo přímo někde tady. Určitě si dáme džusík. Mám dneska z nějakého nepochopitelného důvodu chuť na čaj. Hele, tady jsou nějaký buchtičky, ale a tohle vypadá jako vánoční stromeček. Tady nějaký jablečný koláč. A mají tady tmavý chleba, takový normální chleba, toustový, celozrný. Víš, otázka, jestli je celozrný, ale asi jo. Se musím zase trošku rozmluvit, přátelé, vždycky u těch snídaní s tím mám trošku problém. A dneska, když jsem stával obzvlášť brzo, tak obzvlášť velký problém. Máme tady párečky, ale tam jsou míchaný vajíčka. Se šunkou to vypadá, tady jsou míchačky bez šunky. Sázená vejce. Jsme kousek od Německa, norimberský klobásky, hořtice, kečup, nějaký salámy, sýry, korny, oky, máslo, pak takový to, co spousta lidí říká, že není máslo, ok, říkej mi tomu třeba margarín, já to mám docela rád. Tady máme nějaký nakládaný věci, hele, tohle vypadá jako nakládaný jablka. No tak to já mám rád. Tady je pomeranč, ovocný jogurt, tady máme nějaký mysli a to je zdá se všechno. Já jsem si blbec sedl k repráku, tak já si dám blíž mikrofon, ať mě slyšíte. Ta snídaně jako není špatná, ale není ani moc nápaditá. Dáte se mě někdy na čaje, takže čaje. Tady mají Pickwick Tea Master Selection. Já jsem si dal zelený čaj, teď zkusíme juice. Hnusno. Fakt je úplně cítit takový umělej ocásek nahořklej. A jak špatně naředěný tank. A z toho úplně se křiví člověku huba. Většina osazenstva tady jsou Němci, takže jsem nečekal nic jiného než tohle. Tohle je nejmenší velikost kávy, jakou tady umí. No a taky napadá taková věc. Káva není špatná. Je to hodně dobrá káva. Kávová. Taková čokoládovo-kamerová. Karamelová chuť, takový čokoládový podtóny. Je hodně hořká, je dobrá. Ale tak mě na prodlužku, kam tady jsou samý Němci, tak třeba jsem nedostal špatný pokoj. Třeba jsem jen dostal pokoj pro Čechy. Snídaní začneme zlehka. Já jsem si ukrojil kus toho stromečku, byl tam nějaký řez a mě zajímá, jestli tady tohleto. I jablko nebo hruška, tam měli takový ten kompot. Nakládaný ovoce, je tomu strašně rád, tak na to jsem zvědavý a pak půjdeme na druhý kolečko. Začnu tím jejich řezem. Makovej řez. Trošku suší, ale moc dobrý. A co vánoční stromeček? Já tam jsem zvědavý. Ten ještě suší teda. A není ani tak dobrý.
to nebudu. Je to taková jako piškotová buchta, nic moc chuť, je to hrozně suchý. Stromečení nenatchnul. A z čeho je tenhle ten kompot? Jablko nebo hruška? Jednoznačně hruška. Z kořice. Vánoce. To je dobrý. Dal jsem si druhý kolečko. Tohle je norimberská nebo bavorská klobáska. Nikdy nevím, která je která. Ale přijde mi, že by mohla být trošičku víc udělaná. K tomu čerstvý rohlíček. Ten je. A klobása se taky dá jíst, ale ten rohlík. Já fakt miluji rohlíky. Pečivo. Taky napadlo, nejsou tu kruasány. A víte, co jsme už dlouho neochutnávali? Džemy. Tady píšou, že mají domácí borůvkovej. Voní po borůvkách. Je výborný. Ale to je zajímavý. No jako fakt dobrý. Je tam cítit chuť borůvek a zároveň je dost sladký, protože obvykle takový ty přírodní domácí džemy borůvkový bývají dost jako nakyslý. Nebo ne nakyslý, trošku kyselý. Málo sladký prostě. A tenhle je dobrý, přírodní a sladký. Ochutáme zelený čaj. Prostě zelený čaj, no. Víte, proč tomuhle říkám máslo, tomuhle kornyčoky a místo menu říkám menu? Protože nesnáším opraváře. Fakt mě ty lidi štvou. Nikdy na truc vyslovuju věci záměrně špatně, abych tady takovýhle ty opraváře aspoň trošku rozhodil. Třeba když čtu nějaký článek o železnici a oni tam napíšou zatáčka a musí nějaký troubo napsat, na železnici není zatáčka, tam je oblouk. Nebo se píše nějaký článek o nějakém zločinu, novinář to napíše úplně běžně, všichni to používáme, že se na místě našly kulky. A nějaký opravář napíše, kulky má tvůj pes, tohle jsou nábojnice, střely, no to je jedno. Takže pro všechny opraváře, já si teď dám tohle máslo, ochutnám korničok, jestli není moc hořkej. No a kromě toho vyzkoušíme slaninku, nabral jsem si něco zeleniny, no a k tomuhle výbornému rohlíčku hořčice. A tentokrát už si to báječné kombo nebudeme kazit žádnou klobásou. Já vím, že jsem pošuk. Takže co klobása? Ta je výborná, je fakt výborná. Ona není úplně dokřupavá, tak jsem z toho měl strach, ale je fakt dobrá. Výrazná chuť slaniny, to je výborná slanina, ty už jsem dlouho neměl dobrou slaninu. Co tenhle malý okurek? Je výborný. Ale někdy kornyčoky bývají takový jako nahořklý. Až jako nedobrý. Tenhle je dobrý. A výborný rohlíky to mají. No a na závěr jsem si vzal tenhle ten zelený zvláštní džus. Občas ho na hotelích mívají, jmenuje se Detox. A překvapivě není tak špatný jako ten pomerančový. A víte proč? Protože pomerančovou chuť známe, víme, co od toho čekat. A když se nedostaví to očekávání, tak jsme zklamaní. U toho detoxu žádný očekávání nejsou, ale taková svěží, sladko-kyselá chuť. Není to vůbec špatný, lepší než ten pomerančovej. No nic. Mimochodem tohle je teda asi ten sál, kde měl svatbu poručík Pihrt. Jako velký cimrmanovec jsem z toho úplně nadšenej, když jsem se koukal dolů, aby tady nejsou schody. Se říká, že když jste svatební kameraman nebo fotograf, tak se máte vyhnout schodům, protože lidi budou koukat takhle dolů. Budete mít pokažený fotky, což je pravda. Pojďme se vycheckoutovat. Checkout byl extrémně rychlej. Pojďme k autu. No, bude se mi po Budějovicích stýskat, už jenom třeba kvůli tady těm vánočním trhům, který se jim určitě povedli a rozhodně doporučuju sem zajet. A ve Varech máme nějaký karaoke klub pod Termalem, ale nemám moc dobrý recenze. Tady tenhle je takový jako super, v pohodě, trochu jsem se tam strapnil, ale lidi se prostě jenom smáli, na to jsem zvyklý. Super. Já už jsem si hodil věci do auta před snídaní. Nakonec jsem hotelové garáže nevyužil. A to z toho důvodu, že přes den jsem popojížděl, ježiši, jsem mi tam vjel, občas jsem zaplatil vlastně nějaký krátkodobý, že jo, nějakých dohromady asi 60 korun a v noci, nebo od večera, no od večera prostě přes noc se neplatí tady.
Takže mi nedávalo smysl dávat další 5 kilo za parkování jenom teď ráno, protože od 8 už se zase platí, jsem tam hodil 35 korun, což mi tak akorát vyšlo, takže dohromady jsem tady za parkování dal, já nevím, třeba kilčo, což je lepší než 5 kilo, že jo. Já si tady objíždím pořád dokola to náměstí, zaprvé proto, že vždycky minu výjezd správnej, a za druhé, protože prostě ve Varech takovou vánoční atmosféru ještě nemáme. Domů to mám předlouhých 278 kilometrů. Přátelé, nezapomeňte dát odběr ze dvou důvodů. Za prvé, každou středu, každou neděli na tomhle kanále videa převážně z hotelu, o cestování, o jídle. Teď během adventu taky o adventních trzích, na ty se zaměříme během prosince, ale nemělo by vám ujít řešení bookingu, respektive odpověď bookingu na moji reklamaci, protože já se prostě cítím, nechci říct úplně podvedený, ale jako oklamaný určitě ano. Já doufám, že se to natočilo, doufám, že kolega paní recepční dozmaže, ale že tam jako bude to, co říká na tom videu. A ona snad říkala něco, že ty fotky nesedíš, jsou ilustrační. Dobrý den, objednal jsem si Superba, ale dostal jsem Fabii. Pane, za ty peníze jste přece nemohl chtít Superba, to byla ilustrační fotografie. Aha, tak já si odnesu tu Fabii. Ne, tak končí naše komédie. Ne, tak ještě ne, ještě nekončí. Najedeme tady na dálnici na Prahu. A upřímně řečeno, mě trochu překvapilo, že se do Českých Budějovic z Karlových Varů jede přes Prahu. Já jsem doufal, že to střelím dolů na jih a pojedu směrem na Budějovice. Ale hold, ta dálniční síť u nás je taková, jaká je, no a nejrychlejší cesta z Karlových Varů do Českých Budějovic je prostě přes Prahu. Když jsme u té Prahy, my jsme loni natáčeli na vánočních trzích, ale to budeme samozřejmě taky. A mně přišlo, a pokud se to video viděli, tak možná i vám, že ten sortiment v Praze nebyl moc pestrej, naopak, že byl takový monotónní, furt se opakovalo to stejný. A tady v Budějovicích naopak, jako to bylo docela pestrý, což je zvláštní, protože Budějovice mají nějakých 90 tisíc obyvatel, jednou tolik co Karlovy Vary, zhruba 15krát méně než Praha, a mají takový super trhy. Zůstaňte naladěni, těšte se na další videa a já se řítím do Karlových Varů vyzvednout děti. A jsem ve Varech. Tak, děti jsem vyzvedl ze školky. Ahoj! A jsme ve vánočním domě. Upřímně řečeno, já to tu moc nemusím. Já nejsem úplně ready s tím personálem a tak dál. Ale dětem tyhle věci jsou úplně jedno. A jsou nadšený z toho, že tady jsou prostě celý rok Vánoce, že jo, děcka? A přišlo mi fér, když já jsem si užíval tu vánoční atmosféru v Budějovicích, aby si i děcka prostě měli možnost nasát trochu toho adventu. Hugínku, líbí? Jo! Jo, Daný, líbí? Ne? Ne? Když se tady děcka rozjedou, tak je to trošku nápor na peněženku. Že děti? Ne? Hele, za mě kýč jak bič. Přátelé, děkuju, že jste se dívali, mějte se moc krásně, budu moc rád za odběr. Nezapomeňte, tady si můžete koupit moji knihu a uvidíme se zase brzo. To byl váš Pan Plešatý.